Jablonecké městské divadlo uvedlo v rámci svého 110. výročí další představení. V pátek večer čekal na diváky herecký koncert Simony Stašové Shirley Valentine. Simona Stašová je v Jabloneckém divadle stálým hostem. Na jeho prknech vystoupila už po sedmé. Simona Stašová je úžasnou českou herečkou, která si vydobila především silné renomé na prknech českého divadla a v tom vidím také i tu záruku úzké spolupráce, i to, že toto představení zde není poprvé. Hra Shirley Valentine je mezi diváky velmi oblíbená. Zaměřená je spíše na ženy, proto převážnou část diváků tvořily právě ony. A je to vlastně o tom, jak máme žít my ženský, který už přece jenom mají nějaký ten křížek za sebou a děti jim vystřelili ze hnízda. A teď přece jenom ještě nejsou starý. I přesto, že je hra obsazená pouze jednou herečkou, figuruje v ní několik postav. Shirley Valentine je ale samozřejmě ta nejdůležitější. Podle mě je to bezvadná ženská, která si ví rady. Proto taky na to chodí i mladá generace, protože v tom vidějí svoji maminku. A najednou porozumějí tomu, co ty maminky mají v hlavě, když těm dcerám nebo synům je kolem těch 20 let a tý mamince je 48. A o čem ta maminka přemýšlí? Komedie o hledání vlastní identity je dílem britského dramatika Willieho Russella. Jehož tvorba je pro herečku jako stvořená. Právě proto mám pocit, že mám pořád vyprodáno a já vám za to děkuju, ženský. Další představení, které uvede divadlo v rámci svého 110. výročí, bude její Pastorkyně. Na příběh z moravského Slovácka se můžete těšit už tento pátek 29. září. Martina Bubnová, televize RTM+.